Ahoj lidi, dneska si zahrajeme Roblox Toilet Tower Defense a otevřeme si tu hodně panáčků s lakem a byl bych rád teda, kdyby nám padlo aspoň něco dobrýho. Takže aktuálně si 2 laky. Tohle bude takový speciální. 1, 2. Tak jo, vzal jsem si 2. Ečkon na to teda můžu mít asi na to. Tak jo, takže jdu sem a padla mi jenom 1 epika, tak to je trošku škoda, to ještě nevadí. Padly nám 2 epiky. Teď nám nepadla ani 1. Teď jdem dál. Teď nám padla legendárka, což ujde. A poslední pokus. Pojď. A padla nám další legendárka. Tak to jako, OK. Já se to vymažu. Ještě si tady samozřejmě něco otevřeme, tady se na to teda vyjdou peníze. No, mažem. To všechno to vymažu. Tak vymažem to, máme 700. Ještě něco trochu vymažem. No, to jsem nechtěla. Mažem, bum. Tak mám ještě 1 900 a padla nám jenom 1 epika. Tak to jsem měl celkem smůlu. Teda jako musím říct, že jsem teda čekal, že mi to nedá ten lak na 2 hodiny, když si ho aktivuji 2krát, a že mi to navýší ty procenta na víc jak to. Takže jsem teda trochu zklamaný. No, ale to asi moc nevadí. Dostal jsem 2 legendárky, což vůbec není špatný. Si teda s tím lakem do toho otevřem tady rychle bednu. A padl nám Scary Speaker Matthew, tak to jsem teda neměl moc štěstí. No, tak byl bych rád, kdybyste mi dali like a odběr, protože budeme mít 30 odběratel a to taky udělám možná i nějaký speciál za to. A to je teda všechno. Tak, čau!